O 14. hodině odpolední vykročili k přestřižení pásky starosta města Třebíče Pavel Pacal, ředitelka domů dětí a mládeže Třebíč Jarmila Pavlíčková, zástupci dodavatelů, ale také známý astronom Jiří Grigar. Pro zájemce o astronomii současné i budoucí nastal v pondělí 20. listopadu významný zlom v užití třebíčské hvězdárny. Tu už řadu let provozuje Dům dětí a mládeže, který jí vdechl postupně nový život. Událost proběhla za hojné účasti veřejnosti, která tak měla možnost poprvé nahlédnout do planetária s 6-metrovou projekční kopulí. Jde o jakousi umělou oblohu, doplněnou nejnovější verzi astronomického softwaru. Ten umožní nejen náhled na denní či noční oblohu s vícenásobným přiblížením objektu hlubokého vesmíru, ale také třeba projekci videí s astronomickou tématikou. Přítomnost Jiřího Grigara nebyla vůbec náhodná. Dlouhá léta se přátelil s třebíčským rodákem a později známým astronomem Zdeňkem Kvízem, který stál už po válce u zrodu astronomie v Třebíči. A právě Kvízovo jméno dnes nese nové planetárium, které pojme 26 osob a sloužit bude jak laické veřejnosti, tak třeba školám a samozřejmě astronomickým aktivitám provozovatele, tedy Domu dětí a mládeže Třebíč. Ale že bych byl úplně překvapen, to nejsem, protože vím, že Třebíčská hvězdárna se těší velkému zájmu už v minulých 10 letech.